Ačkoliv příprava za námi i ta jediná generálka, respektive jediný přípravný zápas, tak jak hodnotíš nakonec remíza s Gliwicemi 1-1? Tak když začnu tou přípravu, tak příprava byla těžká, kluci toho hodně naběhali, mají toho hodně za sebou. V dnešním zápase bylo vidět, že tahali za kratší konec, takže věřím, že bude čas se dát dohromady a k tomu zápasu. Byl to silný soupeř, byli vidět, že byli připravení, hráli zkušeně, hráli na breaky, čekali na naší chybu. My dneska jsme ten chyb měli víc, jak jsme byli unavení, ale myslím, že to zvládli a myslím, že teďka už budeme velice dobře připravení do ligy. Obecně ta příprava byla taková zvláštní, že vlastně ten tým ještě ani jednou nebyl pohromadě, tak jak se trénovalo, jak to hodnotíš takhle z kabiny? Tak ta příprava byla hodně zvláštní, ale na to se asi musíme zvykat, protože to není poprvé. Ještě do toho přišlo euro, že kluci ještě mají volno, bylo toho nějaký covid, takže je to nepříjemná situace, ale věřím, že trenéři si s tím poradí, ale je smutný, když my jsme pohromadě, za chvíli nás čekají důležitý zápasy předkola Champions League, a bylo by fajn, kdyby jsme byli pohromadě, ale na druhou stranu kluci potřebují odpočinout, protože ta minulá sezona byla náročná, kluci na euro podali standardní výkon, takže po zásluze si odpočinou, ale už doufám, že brzy se vrátí. Ty jsi prošel takovým divokým jarem, vážným zranění, tak jak jsi se doléčil během volna, jak jsi na tom teďka zdravotně, už jsi 100% fit? Jo, tak samozřejmě, protože ta minulá sezona byla náročná s tom, že vlastně po sezóně jsem tak nějak už vypil, odpočinul jsem si hodně od toho fotbalu, postoupil jsem nějaký menší zákroky operativní, takže už jsem na 100% fit a teďka už se jenom připravuju, abych byl vyladěný do začátku sezóny. Ten začíná už příští týden ve Zlíně, pak už se ten kolotoč zase rozjede, tak jak se těšíš na to, že to zase začne ta ligová sezóna a vlastně i evropské poháry? Tak to můžu zase za všichni se na to těšíme, ten fotbal hrajeme pro ty zápasy a o to více těšíme, že může být 10 000 na domácích zápasech lidí a venku může být, pokud se nebudeme, 5 000, takže těšíme se na tu výbornou atmosféru a na ty zápasy.